Vy jste říkal, že v Maďarsku je diktatura. End of flashback. Vy jste byl poslanec v českém parlamentu, ale po 2 letech už jim jste toho nechal a šel jste do Evropy. Nebo do europarlamentu. Z jakého důvodu se vám nelíbilo jako v českém parlamentu nebo... No tak ono to jako bude znít blbě, já jsem si v podstatě řekl o povýšení, jo. Já to jako beru hodně tím způsobem, že ten Evropský parlament je jako z hlediska toho, co dělá, jako podstatně silnější a důležitější než to, co dělá ten Český parlament. Já vím, že tady v Česku se jako by to hodně dlouho snažili konzervativní politici malovat, že jako je to nějaký odkladiště jako nepoužitelných politiků, a pro mě to jako byla vlastně jako by ta nejvyšší ambice, něco, čeho jsem prostě jako chtěl fakt jako dosáhnout, že to jako je. Tam se dá jako pohnout s těma věcma, které určují svět, jo? A ten český parlament je prostě taková jako provinciální malost, no. Tak jako, ne, že by to nebylo zajímavý, ale a ne, že by to nebylo užitečný, ale prostě řeknu to jako úplně jako, jako na rovinu, měl jsem ambici dělat tu jako důležitější a zajímavější politiku, no. Takže když někdo říká, že Česká republika není suverénní stát, tak má pravdu? Ne. Suverénní stát se pozná podle toho, že má právo, nebo že je to vlastně ta jako poslední autorita, která jako rozhodne, kdo jako na tom, nebo která na tom území může vydávat zákony. A teď to funguje tak, že Česká republika uzavřela mezinárodní smlouvu, kterou vlastně jako delegovala část tuhletu té pravomoci na Evropskou unii. Ale ona si může kdykoliv vzít, takže Česká republika jako je suverénní. Akorát prostě ten výkon té státní správy částečně, nebo tuto administrativu částečně převedla na tu Evropskou unii. No a ve finále prostě tím, že tohle to udělali všechny země kolem, tak jsme se jako dopracovali k tomu, že ta Evropa je prostě jako daleko, daleko silnější než jakoby kterýkoliv jako jeden z těch členských států. Ale každý, kterýkoliv z těch států ji samozřejmě kdykoliv může opustit. Akorát je to prostě blbej nápad. No. Takže abych to shrnul, v podstatě jste šel do Evropa parlamentu z toho důvodu, že český parlament je o ničem a v Evropě se dělá ta skutečná politika, ty skutečné důležité věci. Já jako nechci říkat úplně o ničem, protože to by se někteří ti kolegové v tom národním parlamentu mohli cítit uraženi, ale jako jo, je to tak, že prostě ty věci, které se dělají v tom Evropském parlamentu, jsou prostě jako daleko, daleko důležitější než ty v tom českém. Je to smutný, ale je to tak. OK. To asi nepotěší národoveckou část diváků, ale jestli je to realita, tak minimálně je to zajímavá informace, která zazněla. Takže děkuju. No a vy už jste v tom parlamentu nějaký ten rok, teďka vám končí jedno období, uvidíme, jestli bude pokračovat. Ale posledně jste získal skoro 10 000 preferenčních hlasů. Já by mě zajímalo, co jste těch 5 let vlastně dělal. Co se povedlo, Hele, co se nepovedlo, čemu jste se věnoval konkrétně třeba. jo, ten parlament, on má uvnitř sebe nějaký výbory. Já jsem byl, a každý z těch výborů se vlastně jako v detailu zabývá nějakým jako, nějakou jako podčástí té legislativy, co tím parlamentem chodí. Já jsem byl v těch výborech pro průmysl, ve výboru pro hospodářství a měnu, to je ten, který řeší eurozónu, banky, daně a takové věci. A pak jsem byl v tom výboru pro kontrolu, pro rozpočtovou kontrolu, což je v podstatě ten, který dohlíží na fungování vlastně všech těch agentur Evropské unie. Čili, kdybych to jako řekl, tak mě vlastně jako prošlo nějakou formou rukama jako všechna ta legislativa, která se týkala nějakým způsobem hospodářství, rozpočtu, dotací a podobně. Jo? Včetně třeba takových těch otázek, ty klimatické změny. Já si to asi jako nechci malovat tím způsobem, že bych řekl, jako já jsem to všechno napsal, protože to jako není pravda. Ono je to spíš jakoby o tom, že si člověk, jako když tam ten zákon přijde, takže si ho jako přečte. A pokud je tam jako něco, co je jakoby hodně, hodně jako mimo, tak napíše pozměňovací návrh a změní třeba pár vět. Jo? Takže jako asi nemůžu říct, že jsem přepsal všechny zákony, ale můžu říct, že do mnoha z nich jsem prostě jako připsal kus textu, který něco změní. Já si myslím, že těch pozměňovacích návrhů tam mám zaregistrováno za tohle volební období, ale třeba 1500 nebo něco takového. Takže to je zhruba to, co se jako dělo.
Z těch jako větších věcí, co si myslím, že se jako docela povedly, byla třeba DORA, což byla jako kyberbezpečnost bankovnictví. Tam jsem v podstatě jako byl na jednom z těch tisků zpravodaj, na druhém stínový zpravodaj. A vlastně výsledek toho snažení je, že máme prostě teďka jakoby zákon, který vlastně nastavuje pravidla kyberbezpečnosti pro banky, jo? Protože vlastně, když to řeknu, předtím neexistoval žádný jakoby systém, který když jakoby hackři složí banku v Česku, na Slovensku, v Polsku a v Německu, tak aby jako někdo řekl, tyhle ty čtyři incidenty k sobě patřejí, je to průšvih, musíme prostě udělat nějaký protiopatření a varovat ty ostatní banky. Tohle to prostě jako nebylo. Tak teď to jako vlastně tím tou legislativou, kterou jsme tam jakoby schvalovali a kde jsem jako byl zpravodaj, tak to jako vzniklo. Takže to je asi jako jedna z těch věcí, které si myslím, že se jako docela jako hodně povedly. Jinak si myslím, že jako spousta, jo, prostě podařilo se nám vyřešit nějaký případ, prostě byl v tom výboru regionu, podařilo se nám prostě významně prostě navýšit rozpočet na Erasmus, zlepšit fungování agentury Frontex, takže on je toho jako hodně, asi bychom se museli bavit v oblasti. Když jste zmínila jako poslední věc agenturu Frontex, to má být agentura, která chrání evropské hranice. Jakým způsobem chrání evropské hranice to, že loví lidi ve Středozemním moři a vozí je do Itálie? No, kež by to tak fungovalo, jo. My jsme tam jako narazili reálně na problém, že ta agentura dělala tu věc, že oni prostě doslova ty lodě s lidma potápěli. V tom smyslu, že vzali prostě velkou těžkou hlídkovou loď, prudce ji otočili, tím vyvolali vlnu a teď jako ta vlna prostě potopila tu menší bárku, kde se prostě nějaký, jako doslova nějaký desítky lidí na evropských hranicích se prostě tímhle tím způsobem utopili. Jo. A myslím si, že tohle to je jako mít možnost se posadit proti nějakému pohraničníkovi, říct mu, já jsem z této země, přicházím sem s takovými a takovými úmysly, prosím, pusťte mě dál. A mělo by se to nějakým způsobem na základě nějakých pravidel jako zpracovat a říct, ano, tento člověk má právo na to jít dál, nebo ne, tenhle ten člověk nemá právo jít dál. A takhle si myslím, že by prostě v civilizovaném státě se tyhle ty věci měly rozhodovat a přijde mi, že jako hodně dlouho to tak jako nefungovalo. Jsem rád, že se nám to vlastně jako podařilo asi dotlačit do toho stavu, že to tak povětšinou funguje. No. Vy jste pak ještě mluvil o té bezpečnosti bank, takže všechny ty takové ty návrhy, jakože se rozjeli různé ty extra zabezpečení poslední roky, to vlastně pochází z Evropy, nebo to je iniciativa těch firm? Ne. To nepochází z Evropy, to byla víceméně jako iniciativa typicky na úrovni, řeknu, České národní banky nebo něčeho takového, jo. Ono to taky jako hodně funguje, takže Česko tím, že není součástí eurozóny, tak se jako těm společným pravidlům do nějaký míry jako vymyká. Takže tohle, co tady jako vlastně bylo spíš z místní iniciativy, o co my jsme se snažili, bylo, aby vlastně ty banky mezi sebou vůbec sdílely ty informace. Jo? Protože u té banky je největší problém, že oni jak jako vlastně všechno tutlají, tak jako pokud se jim tam někdo i nahekuje, tak jako jejich první instinkt je vlastně toto jako ututlat, aby vlastně nepřišli o další klienty, že se jim tam jako bude někdo bát. Mm-hmm. Takže vlastně jako vůbec to, že jako donutíme, aby existoval někde nějaký jako seznam těch incidentů a vůbec někam jako by nahlásili, že jako měli problém, že jim prostě nějaký data utekly, tak to jako nebylo úplně jednoduchý. No. Mm-hmm. Není to zasahování příliš do podnikání? No já bych řekl, že není, no, protože ty banky jsou v podstatě kritická infrastruktura. Pokud jakoby banka spadne, protože ji někdo nahekuje, tak jako se může v extrémních případech vlastně rozsypat celý ten stát, jo. Jo, protože máme tady těch bank jako několik, vzájemně si půjčujou, jsou na sebe různě závislí, takže v situaci, kdy jakoby se dostanou do problémů, tak je to jako velký problém a může se zastavit spousta dalších služeb, takže myslím si, že bohužel prostě takovejhle moloch pod tím státním dohledem být musí, protože úplně ze stejných důvodů, jako musí být pod státním dohledem elektrárna nebo vodárna, protože když jakoby někdo vyhodí do vzduchu vodárnu, tak přestanete z voda z kohoutku, tak si myslím, že prostě musí být pod dohledem banky. Není to zásah do podnikání. Jo? Prostě bohužel jakoby
podnikání se neodehrává ve vzduchoprázdnu, musí to mít nějaký pravidla, musí to být pod nějakou jako kontrolou a nedá se tomu vyhnout. Vy jste zmiňoval ty vodárny, elektrárny, myslel jste jako dohled, ne, že by to stát měl vlastnit? Já si obecně myslím, že elektrárny by měly být soukromých rukou, že by jako neměly ten stát vlastnit. Myslím si, že stát by měl vlastnit tu elektrorozvodnou síť a udržovat ji, ale myslím si, že ta samotná výroba elektřiny by měla být pod kontrolou, jakoby, nebo pod kontrolou by měla být v gestii soukromých subjektů, protože není jakoby věcí státu vymýšlet, tak co nejlevněji vyrobit elektřinu. To státní úředníci obvykle moc neumějí. Jo, tak to jsem rád, že i Piráti tohleto zastávají. Každopádně... No, my jsme ve skutečnosti jedni z mála, kteří tohleto zastávají, bych řekl, nebo kteří jsou připraveni se k tomuhle tomu nějak jakoby přihlásit. Protože vlastně většina těch jako místních konzervativních složek si myslí, že prostě stát by měl tu elektřinu vyrábět. A to i jako do takových extrémních forem, že prostě jako zkuste se chvilku bavit prostě s nějakými lidma třeba z ODS a oni vám začnou vymýšlet, že musí dotovat spalování zemního plynu, aby se z něj vyrábila elektřina. Říká jako proč? Jo, to je technologie, na který jsme závislí, který se jako zoufale potřebujeme zbavit a potřebovali bychom jakoby to co nejvíc omezit a oni se to ještě snaží dotovat. To mně prostě připadá jako úplně bizarní a jako byl bych velmi proti. Jo. Takže myslím si, že Piráti jsou v tom jako jedna z mála stran, která je ochotná říct, ne, jakoby energetika prostě tam jako má smysl trh, má smysl konkurence a je třeba dát jakoby prostor podnikání. Jo. Neřídit to direktivně. No, o Pirátech se hodně mluví jako o komunistech novodobých. A myslím, že někdo, kdo to takhle slýchával, tak to, co říkáte, ho může třeba překvapovat. Jaké další rozdíly mezi vámi a komunisty jsou? Ohledně pohledu na podnikání soukromé vlastnictví. Protože se na druhou stranu chcete zabavovat lidem byty. No, tak to je pěkná pitomost. My v žádném případě komunisti nejsme. S komunistama jsme nikdy nic společného neměli, byty jsme nikomu nikdy zabavovat nechtěli. Jo. Tohle je prostě propaganda, kterou u nás zase šíří ty konzervativci. A ono je strašně těžké vlastně tu propagandu jako přeřvat a vlastně jakoby domoct se toho, že to bude uznáváno nějak jako normálně. Já kdybych jako řekl, na čem vlastně stojí to pirátský ekonomický myšlení, jo, tak u nás to stojí jako velmi na decentralizaci a podpoře malého a středního podnikání. To je prostě to, na čem my to jako chceme táhnout. A pro nás jsou vlastně komunisti vedle těch konzervativců jakoby srovnatelný problém, protože obě dvě tyhle ty party se vlastně snaží podporovat ty velký korporáty. Komunisti je chtějí mít státem vlastněný, ty konzervativci obvykle pracují pro místního oligarchu, který vlastní ty korporáty, ale jako v obou případech je to prostě o tom, že jakoby podporujou vlastně ekonomickou sílu nebo politickou sílu těch velkých firem. Zatímco my jsme prostě vždycky byli na straně těch drobných podnikatelů, zaměstnanců a tak dále. No, tak to je asi jako bych řekl ten hlavní rozdíl a to je ten důvod, proč nás jako v podstatě sborně nenávidějí, jak říkám, jak konzervativci, tak komunisti. Jo? Prostě jako když to řeknu takhle, na mě paní Konečná a pan Vondra ječej v podstatě ty samé věci, ve kterých se jako naprosto neshodujeme, akorát prostě paní Konečná říká, že před rokem 89 bylo líp a pan Vondra říká, že po roce 89 bylo líp, ale to je tak zhruba ten hlavní rozdíl, který mezi nimi je z hlediska nějakého jako ekonomického fungování a s tím my prostě jakoby nemáme nic společného. A k těm bytům? Jak to bylo s těmi byty? Protože hodně lidí, i ke mně to prosáklo, říká, že když někdo vlastní 10 bytů, tak Piráti mu chtějí nařídit, aby je musel pronajímat, nebo bude muset platit sankce. Tak jak tohle funguje? Protože ono se argumentuje statistikou, no, že je spoustu prázdných bytů, ale přece praxe je taková, že jako některé byty jsou prázdné, ale jsou prázdné, protože tam nikdo nemá nahlášené trvalé bydliště, ale nevím, jestli vy, ale spoustu lidí funguje tak, že někde bydlí, ale trvalé bydliště má u rodičů, že jo? Takže z jaké statistiky se vycházelo a taky jak to teda bylo s těma bytama? No tak tam jako narážíme na to, že nás prostě poplival Jiří Pospíšil v kontextu pražské politiky a ten problém byl v podstatě přesně jak popisujete. Byly tam někdy nějaký byty, někdo je vlastnil a my jsme chtěli jenom vědět, jakoby jaká je vlastně situace na trhu, jestli tam ty byty jako někdo používá,
a jsou jako využitý, anebo jestli je to o tom, že ty byty jsou prostě jako prázdný a nevyužitý. A abychom to zjistili, tak jsme chtěli vědět, jaký jsou statistiky odběru elektřiny, ale ne za ty jednotlivý byty každý zvlášť, ale dokonce za celý čtvrti. Abychom jako věděli zhruba podle množství spálené elektřiny, kolik jako v té čtvrti bydlí lidí. Ani jsme nepotřebovali vědět, v kterém tom bytě konkrétně. My jsme chtěli jenom vědět, jestli v té čtvrti jako žijou lidi nebo nežijou lidi. A Jiří Pospíšil z toho jako vyrobil úplně jako bizarní story na téma, že Piráti chtějí prostě zabavovat lidem byty. Což za prvé jako vůbec nejde, na to jako podle zákona bychom ani neměli žádný nástroj. A za druhé je to jako zcela zjevná pitomost, jo. Tam jako vlastně... Ale přitom spoustu lidí i souhlasilo v tomhle smyslu, že říkalo, jo, to by bylo super, že by těm boháčům vzali ty byty. No, tohle je ale jako nesmysl, jo. Tam jako v první řadě to, co je vlastně třeba se jako zjistit, jestli jako v té čtvrti ten úkol je vlastně jakoby stavět další byty, aby jich jako tam bylo víc, protože tam jako byty objektivně chybějí, anebo jestli je ten úkol přesvědčit lidi, kteří ty byty jako mají a nepronajímají, respektive nevyužívají, aby to začali dělat. Jo? A teď jako samozřejmě otázka, proč to dělají nebo nedělají a tak dále. Jo? A jakým způsobem je motivovat, aby to jako dělali jinak. Nicméně, jak říkáme, jo, prostě pokud ten trh funguje tím způsobem, což já si myslím, že bohužel v českém kontextu tak je, že si každý jako koupí byt, ani ho vlastně jako nepronajímá, protože ví, že tím, jak ty ceny bytů rostou furt nahoru, tak vlastně jako ono se mu ta investice jako velmi, velmi vyplatí i bez toho, že by riskoval, že tam bude nějaký nájemní, který to třeba poškodí. Takže vlastně byty fungují jako forma jako investičního produktu. Tak si myslím, že stavět další je jako velmi, velmi jako problematický. A měli bychom se teda bavit o tom, jestli jako nejsou nějaké jako lepší investiční produkty. Jo? Protože asi jako má tady nějaký jako přebytečný peníze, který si chcete uložit, tak si třeba nevím, koupte akcie, jo? Nebo si je vložte do nějakého prostě do kryptoměny nebo do čehokoliv. Ale prostě, když si koupíte byt a udělá to tak jako každý, tak prostě ty byty z toho trhu zmizej a jako nebudou. Jo? A jak říkám, myslím si, že prostě takhle by kapitalismus asi fungovat neměl, že kapitalismus je o tom, že se investuje do věcí, které jako vyrábějí, ne do prázdných bytů. Jo? To je jako špatný přístup, a tady v Česku jsme se prostě dostali do stavu, že opravdu jako ty byty jsou jako velmi nedostatková věc, jsou velmi drahý. A je to jako vyhnaný tím, že prostě jako říkám, všichni to berou jako by pojistku na důchod, ale ona to jako pojistka na důchod není. Mm-hmm. Jako ještě řeknu takhle, jo. Česko je v tomhle směru ještě jako o krok jako lepší než třeba Čína. Protože Čína tam se jako dopracovali do stavu, že postavili města v poušti, doslova jako prázdný města v poušti, kde nikdo bydlet nechtěl, ale ty lidi si tam skupovali byty, protože si mysleli, že byt je skvělá investice a on se bude jenom zhodnocovat. Takže oni si prostě ty byty jako obratem skoupili, přestože prostě pro ně neměli vůbec žádný využití a nikdo nikdy žádný využití mít nebude. A stejně se prostě prodali a stejně se jich cena jako vyhnala nahoru. No tak jakoby takhle patologický vývoj toho trhu si prostě myslím asi nemůžeme dovolit. No. Jo, Čína je Čína, jasně. Pojďme se vrátit zpátky do Evropy. Spíš zajímá, jestli je Česko v tomhle unikátní, v tom bytovém nedostatku, protože přece třeba o Velké Británii, což je jasně, teď už to Evropská unie není, ale je to Evropa stále, tak se říká, že to nejdražší, co ve Velké Británii můžete mít, je bydlení. Tak to asi značí, že tam je taktéž nedostatek bytů, když jsou tak drahé, a celkově v západní Evropě ten trend žít v nájmu a nevlastnit byt, není to odrazem toho, že i tam zkrátka je nedostatek bytů, když na to lidé nemají, když se je nekupují, takže to není český trend nebo česká věc? Takhle, ta Británie byl největší problém Londýn a byl největší problém před Brexitem, protože v podstatě všechny jako velké firmy globální se slezly do Londýna a zřídili si tam centrálu, takže prostě jakoby... A samozřejmě každá ta centrála prostě potřebovala mít nějaké množství jako zaměstnanců, kteří tam jako pracovali, a ty chtěli mít byty, takže prostě jako všechny byty v Londýně se prostě rozebrali a dostali jsme se do stavu, že jako
Vím, že bylo levnější bydlet v Barceloně a lítat každý den do Londýna letadlem, než bydlet v Londýně, protože prostě to dojíždění tomu příslušnímu, a to teda dělal nějaký manažer, nějaký jako firmy. Dojíždění, takhle řečeno, lítám z Barcelony do Londýna a zpátky, i tomu se může říkat dojíždění teda, ale jasně. No tak jako, já nevím, jak přeložit do češtiny commuting, but, ale tohle to jako prostě jako bylo v podstatě jako dojíždění nebo dolítávání, jenom, jako že každý to den. Takhle, jako, lítám letadle ze Španělska do Británie, dojíždím do práce. Super, jo, dobrý, pohodě. Jako jo, ale ono, když se to prostě spočítalo, tak jako to tam jako vyšlo, ale bylo to přesně zase o tom, že do toho Londýna se opravdu přestěhovaly jako pobočky opravdu všech velkých firm. Teď si myslím, že po tom Brexitu se to jako trochu vlastně jako uvolňuje, protože ty velké firmy zjistily, že tím, že nemají přístup na evropský trh, tak musí stejně jít i nám, takže se to jako rozestěhovává, ale dobrý to není. A jinak jako k té původní otázce, jo, tohle byla jako specifická situace Londýna, která jako byla vyvolaná tím, že to bylo prostě globální finanční centrum. Myslím si, že Praha, speciálně Praha, se prostě dostala do patologického stavu z jiného důvodu, že Česko v tomhle tom bylo vlastně jako nejextrémnější. Já si myslím, že prostě Praha furt vychází, že je to vlastně jako jedna z nejdražších evropských metropolí, nebo jedna z úplně nejdražších. Minimálně jako v přepočtu, kolik jako průměrných platů člověk potřeba, aby si koupil byt, tak Praha vychází úplně nejhůř. A myslím si, že ty důvody jsou vlastně dva, nebo byly dva. Jeden z těch důvodů byl, že místní lidé v Česku mají tu představu, že když mají někde nějaký peníze, tak nejlepší způsob, jak si je uložit pro budoucnost, je koupit si byt v Praze. Pak tam ani nemusí bydlet nebo to, ale prostě jejich představa je, že nejlepší, co můžou udělat, je jakoby, jak ty peníze uložit, je prostě koupit si byt v Praze a tím jako vyženou ty ceny nahoru. A druhý jako problém, který byl jako s tím tomu jako podobnej, v podstatě nejbohatší Rusové měli pocit, že nejlepší způsob, jak se vlastně jako zabezpečit pro případ nějaký krize, je koupit si byt v Praze, protože prostě tu Prahu měli jako oblíbenou destinaci, a těch bytů, které byly prostě koupený za ruský ropní peníze v Praze speciálně, bylo jako poměrně hodně a to ty ceny vyhánělo taky nahoru. Což si myslím, že se trošičku vyřešilo s tím, když jsme s Ruskem přestali mluvit, protože teď už prostě ty byty neskupujou. No. Nebo je to minimálně těžší. Ale tahle otázka byla postavená na koření jiné otázky, a sice co se v Evropě povedlo, co jste tam dělal, co jste tam nedělal. My jsme se dozvěděli, co se vám povedlo, a můžete teďka prosím nějak sebekriticky nebo i vlastně kriticky k Evropskému parlamentu říci, co si myslíte, že se nepovedlo za těch pět let? No, bude to 5 let. Hele, co já si myslím, že se nám vlastně jako nepovedlo a budeme to muset vyřešit, je vlastně ten problém toho právního státu, jo. Já kdybych to jako začal popisovat ze široka, každá země, když vstupuje do Evropské unie, tak musí prostě splnit nějaké podmínky pro vstup, musí prostě fungovat jako demokratický právní stát, musí tam fungovat policie, státní zastupitelství, soudy a tak dále, tak dále, tak dále. Musí se vynucovat zákony. Problém je v tom, že když ta země vstoupí dovnitř do Evropské unie, tak my vlastně jakoby, tak se jako předpokládá, že se to bude mít automaticky, ale neexistuje nikde žádná, nebo existuje velmi málo pojistek pro případ, že by se ten systém stavu začal je u nás legalizace. A my teď jako pozorujeme, jaké že v některých těch zemích se to jako vyloženě pro přijetí a naopak prostě pro jako ponechání mafie, tam i legalizace. Jako získávají navrch a zemi jako ovládají. Adam, 36. No a myslím si, že Evropský parlament jako byl hodně hlasitý v tom, aby řekl, tohle je špatně. Myslím si, že Evropský parlament vsadil několik opatření k tomu, aby se to jako postihovalo. Ale myslím si, že se nám jako úplně nepovedlo to zlomit, protože speciálně třeba to Maďarsko, tak prostě v této cestě k diktatuře nebo v té diktatuře prostě pokračuje. A myslím si, že to Evropská unie do budoucna bude muset řešit. Jo. Prostě, jako myslím si, že jsme udělali prostě hodně, ale chtělo by to víc. No. No, vy jste mluvil o Maďarsku. Maďarsko asi nemá moc dobrou pověst teďka v Evropském parlamentu. Moc kamarádi s nimi nikdo není, nebo jak jsou na tom mimochodem třeba maďarští europoslanci? Jsou to spíš takový černý ovce, baví se s nima někdo, mají kamarády, nebo jak to funguje v tom Evropském parlamentu, když je takhle nějaká země trošku out, tak jsou i ti poslanci potom takový odstrčení, takový chudáci v rohu? No takhle, jakoby
Tam je třeba rozlišovat vládní a opoziční europoslance, jo? Protože ty, kteří jsou vlastně napojení na tu vládní stranu, z těch, o nich mají myslím 21 a těch vládních je tam asi 14 nebo nějaký takový počet to bude. Jo? Tak s těma vládníma, tak s těma se v podstatě nikdo nebaví, protože jakoby, i když to jako zkusíte, tak ten výsledek je, že oni jedou jak kafelmejne, prostě opakujou přes kopírák ruskou propagandu a prostě kdo to má poslouchat. Jo? Takže jako s těma vládníma se nikdo moc nebaví. Co se týče těch, kteří jsou tam jako navolený za ty opoziční strany, tak tam to tak špatný není. Tam si myslím, že ty má jako vlastně docela, bych řekl, jako spíš respekt a úctu a podporu. Jo? Takže tam je opravdu třeba se dívat na to, z který ty politické strany ten člověk je. Protože říkám, já jsem zažil přímo jako na výboru scény, kdy jako opravdu ten člověk, který tam byl zvolený za vládní stranu, za ten Fidesz, tam doslova tý opozici jako vyhrožoval, že jako pozavírá do vězení a jako přímo prostě před všema, jako úplně bez jakéhokoliv ostychu a to samozřejmě jako to nás tam pak jako skočilo několik a řekli jsme mu jako poměrně z ostra, že to teda jako ne, prostě ať táhne, jako že tak to si tady dovolovat nebude, ale tak je to jako položený. Takže jako myslím si, že v podstatě se jako zastáváme těch, kterým tam ta vláda vyhrožuje, že jako bude šikanovat. Mhm. Takže Maďarsko špatný, Maďarsko velký špatný. A co Česko? Jak vlastně vaši kolegové vnímají Česko, Čechy, vás jakožto český poslance, europoslance a případně sledujete nějakou změnu přístupu, třeba jestli to bylo za Babiše lepší, horší, bylo za Babiše líp nebo hůř, takhle ohledně přístupu k Česku, Čechům i vám jakožto českým europoslancům? Tak oni jakoby Babiše vidíme jako, že je to v podstatě taková česká obdoba Viktora Orbána, akorát jako slabší v tom smyslu, že jako není momentálně u moci, ale když proběhla tehdy ta slavná kauza, že nás Andrej Babiš prohlásil za vlastizrádce, tak se mě jako samozřejmě x lidí zastalo, jo. To jsem jako dost, to tako oceňuju, že prostě i lidi, se kterýma jsem do té doby jako vůbec nemluvil, prostě jako přišli a řekli mi, nic si z toho nedělej, nebo prostě jako veřejně říkali, že tohle je nepřijatelný nebo to, takže jako my to máme dobrý, no. Myslím si, že ty kolegové, kteří jsou tam zvolení za ANO, tak ty to mají jako těžší, protože tam si myslím, že je to o tom, že on jde k pultíku a všichni už vědí, co bude jako říkat a vlastně to nikoho nezajímá. Mm-hmm. Jo, takže myslím si, že v tomhle v tom je zhruba ten rozdíl a zase je to prostě o tom, že je to o, když to řeknu, prostě je to o lidech, není to o těch zemích, je to o těch lidech, o těch konkrétních lidech, protože jako jeden Čech nebo jeden Maďar může být vnímaný velmi dobře a ty naopak jakoby ty ostatní můžou být vnímaný jako parta grázlu. No. To je prostě, a to je v každý zemi je prostě někdo slušný, někdo prostě někdo lump. No. Mm-hmm. U nás je zažitá taková docela česká malost a tak by mě zajímalo, jestli se někdy necítíte, jakože vás třeba Němci nerespektují, že vy jste ti Češi, že jo, co já tady budu poslouchat nějakého Čecha, já jsem Němec, já jsem Francouz, tak ať si plácá, co chce, já jdu na kafe. Jak to takhle funguje, jestli nějaký ten respekt, nějaký to uznání od těch větších třeba? Cítíte tam nějaký disrespekt třeba? Vůbec to není problém. Řeknu to takhle. Já jsem předseda Evropské pirátské strany už asi pátý rok a jsem v této funkci i s podporou třeba těch Němců. Jo. A kdybych jako řekl, co si myslím, že je tam jakoby strašně důležitý, je jakým způsobem tu politiku jako děláte. Jo. Já když řeknu, pro nás by bylo nejlepší, tak musím si jako velmi dobře rozmyslet, kdo jsme to my. Jo? Protože když řeknu pro nás jako Čechy by bylo nejlepší, tak samozřejmě proč by mě měli řešit. Jo? V té chvíli to stavím tak, že já se snažím jako Čech něco urvat proti ním. Když řeknu pro nás jako Evropany by bylo nejlepší, tak v té chvíli jako přináším na stůl nějakou myšlenku, která může zlepšit věci i pro ně. A oni nemají důvod se zabývat tím, jestli jsem Čech nebo Němec nebo co jsem. A když já jako řeknu, pro nás Evropany by bylo nejlepší, abychom tady měli třeba jako dobrý vysokorychlostní připojení k internetu, no tak mi jako samozřejmě nadšeně zatleskají, protože kromě toho, že v Česku by mohlo být lepší, tak v Německu je prostě naprosto mizerný a oni jako tušejí, že jako nekecám, že mám pravdu, jo. Takže já bych to řekl takhle, jo.
problém české malosti není v tom, že bychom jako byli těma ostatníma diskriminovaní. Problém je v tom, že se uzavíráme do sebe. Jo? Problém je v tom, že se uzavíráme do sebe a snažíme se jakoby vytrhovat sami ze sebe z kolektivu těch ostatních, místo toho, abychom přinášeli řešení pro celý ten kolektiv. Protože když člověk přináší řešení pro celý kolektiv, tak je jako automaticky brán, prostě je součástí toho řešení. No. Tak bych to asi jako dělal. No. Jo, tak to bychom měli za sebou první hodinu a tím i vlastně první takovou fázi rozhovoru. Dostaneme mm-hmm. se i přímo k těm konkrétním tématům Evropy. Teďka jsme řešili spíš takový ty domácí věci, takový ty obecnější domácí a vlastně i vás konkrétně. Teďka vás čeká takzvaný kulomet, kdy já na vás vypálím několik vlastně mm-hmm. pojmů a budu od vás chtít krátkou odpověď. Ale předtím dotázka u diváka. Slim.cz posílá 100 korun a ptá se, v jakém stavu je u nás, třeba i v Evropě můžete říct, legalizace konopí, jaké jsou největší argumenty pro přijetí a naopak pro ponechání nebo i legalizaci. Děkuji, Adam, 36 let. Tak tím začnu asi. Jste pro legalizaci? Jsem pro legalizaci. Já jsem dokonce přímo vedu v Evropském parlamentu skupinu poslanců napříč jako různýma politickýma stranama, která tu legalizaci prosazuje celoevropsky. A kdybych řekl, v čem jako je ten problém, tak ten největší problém, nebo jsou dva velký problémy. Je to mezinárodní úmluva o omamných látkách a je to Schengenská úmluva. A v podstatě oba dva tyhle ty dokumenty, byť jsou asi myšlený původně dobře, tak jsou napsaný takovým způsobem, že těm jednotlivým signatářským zemím zabraňujou v legalizaci. Mm-hmm. A to znamená, že v každý té zemi, která chce jako legalizovat, je třeba prostě musí zasednout tým právníků a vymyslet nějakou, jak to říct slušně, vyfikundaci, aby jakoby tyhle ty mezinárodní smlouvy obešly. No a v Česku to momentálně funguje tak, že nějakou vychytávku, jak to jako vyřešit, bychom v zásadě měli. Jediný problém je, že narážíme na to, že lidovci nám jako to nechtějí posvětit. Jo? Že prostě zbytek té vlády by to celkem i odsouhlasil, problém je prostě s KDU ČSL. Co se týče zbytku Evropy, na Maltě, v Nizozemsku se nějaké věci do nějaké míry podařily. Němci se teďka jako vytrvale pokoušejí, byť i tam jim to prostě jako zbytek té vlády jako rozbíjí a není to dokonalý. Tam jim to teda jako rozbíjí primárně sociální demokracie, pokud vím. No a ty ostatní se prostě snaží vymyslet nějaké řešení, aby jsme to jako obešli, ale co si myslím, že by bylo jako globálně nejlepší, kdybychom vůbec jako přejednali tu úmluvu o omamných látkách a tady jako v evropském kontextu přejednali Schengenskou úmluvu. Mhm. Proč vůbec legalizovat? Proč to nenechat tak, jak to je? Já vím, že je to hodně často opakované a snad každý by to měl vědět, ale lidé se na to ptají, proč jako legalizovat trávu, jako, nebo dokonce i tvrdší drogy, jako, proč to prostě nepostihovat, když je to nebezpečný? No, protože to postihování nepomůže, jo? V podstatě jakákoliv návyková látka, když ji zakážete, tak první, co se stane, že lidi začnou konzumovat o to víc, protože prostě jakmile je to zakázané, tak je to víc cool. A zároveň prostě na tom začnou vydělávat zločinci. Jo? A teď je jako úplně prostě banální příklad, který znají vlastně všichni a všichni vědí, že to tak funguje, alkohol. Alkohol byl ve 30. letech ve Spojených státech zakázaný. Co se stalo? Okamžitě jako narostla spotřeba, narostly dodávky, ilegální dodávky z Kanady. A na těch ilegálních dodávkách z Kanady na tom pašování vyrostla mafie. Al Capone neviděl na nějakých sofistikovaných finančních podvodech. Al Capone vlastně ten svůj biznis rozjel na tom, že prostě pašoval chlast z Kanady. A poučení z krizového vývoje, no jako nezakazovat substance, snažit se je spíš jako regulovat, snažit se je mít pod kontrolou, jo? Protože jakmile tu věc jako zakážete, tak v té chvíli prostě jakoby se s váma jako její konzumenti přestanou bavit i její producenti přestanou bavit a začnou si to dělat nějak jako pokoutně pod rukou tajně. No a v té chvíli prostě se dějou ty největší lumpárny. Jo. A jako, když bych to řekl jako prakticky, ve skutečnosti ze všech látek typu já nevím, třeba kokain nebo podobně,
je daleko nejvíc mrtvých, ne proto, že by ten kokain sami brali, ale protože jim to někdo po cestě v tom distribučním řetězci něčím naředí nebo nenaředí a oni pak jako ve finále nevědí, kolik jako, co vlastně berou, když to tak řeknu. Jo? A tudíž my jsme se prostě zbavili jako veškerých možností dělat jakoukoliv ochranu spotřebitele, výběr daní, vlastně jakýkoliv kontroly nad tím, protože jsme to zakázali, no a tím pádem se tam prostě jako dějou ty excesy, které se dějou, jo, ale já říkám, já si myslím, že ten stát by si to měl vzít zpátky pod kontrolu, měl by vymyslet jako regulovaný režim, jak tyhle ty substance jako kontrolovat a jak vlastně jakoby mít kontrolu nad tím, že to neprodávají pašeráci nebo obchodníci na černém trhu, ale jakoby lidi, kteří se prostě snaží dodržet nějaký pravidla. A to si myslím, že je jako užitečnější politika a že bychom ji prostě měli prosazovat. No. Mm-hmm. No, tak děkuji za odpověď. A teďka rozjedeme ten kulomet. Mám nabito, takže připravte se. Řeknu vždycky nějaký pojem, historický pojem, historickou událost a od vás bych chtěl v jedné, ve dvou větách zhodnotit, co to pro vás znamená a na závěr říct si prostě, jestli je to podle vás negativní, nebo jestli je to pro vás negativní, spíš taková neutrální, anebo spíše pozitivní událost, která se stala. Rozumím? Mm-hmm. Dobrý, super. Jo, jo. Tak jdeme na to. Bitva na Bílé hoře? Tohle byla za mě jednoznačně negativní událost, protože zrušila jakoukoliv svobodu vyznání, jakoukoliv pluralitu náboženství v českých zemích. Mm-hmm, takže negativní. Národní obrození? To bylo tak jako neutrální, protože si myslím, že to na jedné straně umožnilo lidem, mnoha lidem se vlastně jako zapojit do fungování toho státu a zároveň si ale myslím, že to vyvolalo neuvěřitelnou nenávist mezi různýma národnostníma skupinama, ať už teda Čechama, Němcema, anebo i prostě dál Čechama, Maďarama, Čechama, Polákama a dalšíma. Mm-hmm. Husitské války? To si myslím, že je taky takový rozporuplný, protože na jedné straně v těch husitských válkách prostě objektivně zemřely dvě třetiny českého obyvatelstva. Zároveň to prostě bylo to největší intelektuální hnutí, který jsme tady kdy měli, protože prostě přineslo nějakou svobodu vyznání, nějakou možnost se vlastně na to náboženství dívat i jinak, než jak předepisuje oficiální doktrína. A to si myslím, že bylo super a vlastně asi chápu, že pro spoustu těch jejich současníků to bylo něco, za co stálo umřít. Hmm. Rozpad Rakousko-Uherska a vznik Československa? A ostatních států samozřejmě. Já si myslím, že to asi taky vnímám rozporuplně, protože si myslím, že na jedné straně zatím vlastně umožnilo Čechům a těm dalším národům si vlastně jako vládnout ve svém vlastním jazyce, což bylo dobře. Zároveň si myslím, že se tím vytvořilo vakuum, který jako otevřelo cestu Hitlerovi a Stalinovi k expanzi do střední Evropy, což předtím, dokud tady to Rakousko bylo, nebylo tak jednoduše možný. Takže neutrální. Taky rozporuplný. Mm-hmm. Jako nic není černobílý. Jasně. Nic není černobílé. Ani Mnichovská dohoda? Mnichovská dohoda je podle mě jednoznačně negativní událost, protože kromě toho že to byla jako vlastně zrada a rozpad toho mezinárodního systému, tak to vlastně celý zbytek té Československé republiky v podstatě proměnilo ve fašistickou diktaturu. To, co se dělo během té druhé republiky, tak to byla jakoby zhoršující se situace. Už to vlastně nebyla demokracie, už to v podstatě byla taky jako autoritářská konzervativní diktatura. Tady mám ještě doplňující otázku. Nemyslíte, že by se to mohlo stát znova v případě NATO? Znáte to, takové to, jednou zradili, proč by nezradili znovu, proč by někdo bojoval za Pobaltí a tak dále. Já si myslím, že ten vnitřní mechanismus fungování na to, kdy je to vlastně založený na rozhodování těch jednotlivých členských států, není úplně moc dobrý a myslím si, že vlastně jako lepší jsou z tohohle hlediska mechanismy Evropské unie, protože tam je furt nějaká ta komise a ten Evropský parlament, který kopou vlastně za všechny. Takže já bych jako v případě, že by došlo k nějakým jakoby průšvihům ohledně Pobaltí, vlastně víc věřil Evropské unii než NATO, protože si myslím, že to NATO tam je to jako u toho NATO je to jako hodně o tom, jestli v Bílém domě sedí někdo normální, nebo jestli tam sedí psychopat typu Donald Trump, protože ten by tam asi klidně nechal ruskou invazi proběhnout a nevadilo by mu to.
Rozpad Československa. To je asi taky rozporuplný. Já jsem na jedné straně, já si to pamatuju, když se to stalo a přestala vysílat federální televize a začaly fungovat ty národní, tak já jsem to obrečel, stejně jako celé, jako rodiče a vlastně celá rodina. Zároveň to beru tak, že pro ty Slováky je to vlastně jako vlastně první unikátní možnost si jako vládnout sami ve svým jazyce a že na to prostě jako nárok mají a dává to smysl, a protože jsme teďka v té Evropské unii, tak to vlastně jako je jedno, jestli se to stalo nebo ne, protože stejně tam ta hranice jako vlastně efektivně není. A vstup České republiky do NATO? Já si myslím, že tohle byla jako dobrá věc, nebo po všechně dobrá věc, protože to prostě Česku jako poskytlo nějaký, jako nějakou větší míru bezpečí. S čím asi jako nejsem v pohodě je, že NATO jsou státy, nebo je stát Turecko, ať jsme teda jako přesný, což je prostě diktatura, která jako vložně bombarduje lidi v Sýrii, vraždí Kurdy, a to, s tím jako nejsem v pohodě. A asi musím říct, že bych měl jako velký problém, kdyby jako někdo najednou zavolal, pojďme bránit turecký Erdoganův režim před nějakým jako povstáním těch národnostních menšin, které v tom Turecku jsou, protože prostě já proti ním jako bojovat nechci. Já si myslím, že by to Turci neměli okupovat. Tak tady to byl kulomet. Nebyl moc rychlý. Vy mluvíte tak klidně, takže jste tomu vzal vítr z plachet a navíc jsem měl doplňující otázky, což taky tomu nedává takovou tu intenzitu, dože? Každopádně k tomu Turecku. Tady mám teda takovou otázku, kterou dostal i Andrej Babiš při prezidentských volbách. Já se vás zeptám. Kdyby bylo Turecko napadeno Íránem s cílem osvobodit Kurdy, byl byste pro pomoc Turecku? Jako, já budu asi jako politicky nekorektní, ale já si myslím, že jako Češi, český vojáci nemají sebemenší důvod kvůli tomu, aby umírali kvůli tomu, jestli jako má vyhrát sunnická diktatura nebo šítská diktatura. Jako sorry, ale já si myslím, že to prostě není náš boj a nemyslím si, že bychom v něm měli bojovat, takže já jako fakt nejsem úplně velkým fanouškem bránění Turecka. Si myslím, že oni jsou jako ta Erdoganova diktatura je v nějaký, je možná jako o pár stupňů lepší než ta iránská, ale vlastně ne o moc, no. Vlastně jsou dost srovnatelní. Tak jo, děkuji za odpověď. Vy si nehlídáte za dívrátka, teda mi přijde, nebo nejste opatrný vůbec, mi přijde, že říkáte takové věci, které by prostě mohly být použitý takovým tím stylem, jako že podívejte se, on by nepomohl spojenci v NATO, ten je ale, jo, že to se mi na jednu stranu i líbí, na druhou stranu si říkám, že jste docela odvážný, že máte docela koule v tomhle ohledu. Tak já jako chápu, že to může být nějakým způsobem zneužito, ale v první řadě si nemyslím, že by to člověk jako měl lakovat na nějaký jako na růžovo, prostě když to tak cítím, tak to tak řeknu. A jak bylo řečeno, já si myslím, že i to NATO má nějaký jakoby vyšší princip fungování, že prostě chrání ty jako, nebo má chránit ty demokracie před diktaturama. Já si prostě nemyslím, že by ten Erdoganův režim byla demokracie. To je prostě to fakt jako není země, která do toho NATO vůbec kdy měla vstoupit jako z hlediska jako ideového. To tam je prostě jenom čistě z toho důvodu, že ji potřebovali jako zarážku proti Sovětskému svazu. Jo. Ale prostě já se omlouvám, já se fakt jako nemyslím, že by tam jako měli být. A ať se jim to nelíbí, ať se třeba postaví na hlavu, prostě oni taky teďka jako zase pro změnu blokovali Švédy ve vstupu do NATO, takže jako upřímně řečeno necítím potřebu se jako vůči ním nějak jako zachovávat extra korektně, protože prostě jejich chování jako v žádném smyslu korektní není. Vy jste se tady několikrát vymezoval proti polskému režimu v minulosti. Vnímáte nějaký rozdíl mezi vaší neochotě pomoci Turkům v případě napadení Iránem a neochotě pomoci Polsku v případě napadení Ruskem? Není to stejný? Když přece i Polsko je autoritářský režim, teda
Jo, víte, na co narážím, protože když Andrej Babiš řekl, že by neposlal české vojáky do Polska, tak z toho byl obrovský povyk. Vím a vnímám tam nějaký rozdíl, protože si myslím, že a konec konců ty poslední volby to jako ukázaly, to Polsko se vlastně v diktaturu jako neproměnilo. Jo, když to tak řeknu, prostě v Polsku jako furt je možný, nebo furt jako bylo možný jako zahlasovat pro opozici a vlastně jako vyměnit tu vládu. Takže jako ta země není ztracená. Jo, jako ta vládní strana tam jako měla velmi silnou pozici a jako bylo to problematický, ale říkám, nelámal bych na tou zemí hůl. Ale nad Tureckem ano. Jak vnímám prostě ten současný turecký režim, jak jsem byl jakoby v kontaktu s těma disidentama, já tam jako nevidím prostor pro nějakou jako jednoduchou změnu, no, jakože ten volební zákon a vůbec jako celý to vnitřní nastavení té země je prostě jako problematický a já si vlastně jako asi nedojdu představit, že by tam došlo k nějaký změně jako normálníma prostředkama bez revoluce. Prostě nepřipadá mi to reálný a jak říkám, já prostě tu Erdoganovou mafii necítím potřebu chránit. Avšak Erdogan měl v posledních volbách jenom těsný náskok, tak kdyby dostal trochu méně hlasů, tak by skončil. No, ono to jako funguje tak, že tam je třeba z jakoby hranice pro vstup do parlamentu tuším 10%, což je krásně nastavený tak, aby jako všichni Kurdové nebo Arméni prostě si vlastně jako nemohli založit politickou stranu, protože ono jich tam třeba 6, 7, 8%. Takže prostě i kdyby všichni pro tu svoji politickou stranu volili, tak prostě stejně do parlamentu nedostane. Jo, a tím těma technikama to tam jako je vynucovaný plus nějakou prostě státní cenzurou a občas prostě jakoby pozavírají po politickou opozici, takže tam jako nevidím úplně prostor, no. Mhm. Tak jo. Pojďme se teďka přenést trochu do historie. Do velmi blízké historie teda, jo. A mě by zajímalo, vy jste říkal, že jste obrečel rozpad Československa. Což teda já jsem nezažil. Každopádně jsou tady dvě data, podle mého, která měnila svět. A to je 11. září 2001 mm-hmm. a 24. únor 2022. Mm-hmm. Jak vzpomínáte na tyto dvě data? Hele, to 11. září samotný, tak tam mi to bylo samozřejmě jako hrozně líto, protože prostě jakoby dívat se na záběry těch jako padajících domů a umírajících lidí bylo jako strašně jako nervy drásající. Blbý bylo možná to, co přišlo potom, protože ta jakoby americká politika, typicky jako vlastně invaze do Iráku, tak ty jako vlastně tu situaci vůbec nezlepšili, oni to vlastně spíš jakoby daleko víc zhoršili. Jednak přitom umřeli jako další lidi, druhak tam vlastně místo diktatury Saddáma Husajna byla jako tam jako vznikla v podstatě jako daleko horší a nechutnější diktatura Islámského státu. Jo, takže tam byl jako problematický ten, řeknu, follow-up. Jo. A co se týče 24. jako února 2022, no tak tam to byl prostě šok a vztek, protože prostě jako pro mě ta Ukrajina jako byla dost srdcovka. Já jsem jako byl v delegaci, nebo jsem v delegaci pro vztahy s Ukrajinou. Já jsem třeba z pár dnů před tou invazí šel na večeři s ukrajinským velvyslancem, ještě jsme se jako bavili o tom, jestli jako se to může stát, nemůže stát. On mě tehdy ubezpečoval, že to se nemůže stát, že to je jenom jakoby panika, která jako, že to jako nemůže mít reálný základ, že to Rusové nemůžou být takhle šílení. A samozřejmě pro mě to byl jakoby hrozný šok, protože říkám, já jsem jim jako přiznaně fandil, ono konec konců už v roce 2014, když jako došlo k té invazi na Krym, tak já jsem byl tehdy jako garantem mezinárodních vztahů. Znamená, jsem jako v podstatě tehdy to psal to pirátské prohlášení k tomu, k té invazi, a jsem to jako už tehdy docela tvrdě jako odsuzoval, jo. To znamená, že pro mě tohleto jako bylo takový, jako říkám,
takový vztek, šok a že myslel jsem si, že to jako může být špatný, ale vlastně nikdy jsem si nedokázal představit, že by to bylo až tak špatný, jako to se to ukázalo být toho 24. února. No. Mm-hmm. Vnímáte, že už jste si na to zvyknul? Za ty dva roky? Ne. To si asi jakoby nevnímám. Já jako tam byly nějaký momenty třeba když se ukázal ten masakr v té Buče, tak já jsem jako já se musím přiznat, že to jsem jako taky obrečel, protože to byl vlastně jako moment, kdy říkám, já jsem byl to byl zrovna takový víkend, kdy jako já jsem se tady účastnil nějaký historický hry, která jako připomínala události druhé světové války a já jsem pak jako vylez z té hry a myslel jsem si, že to byla jenom hra a že to, že jako mluvíme o tom, že nějak si lidé zemřeli, tak že to je jenom hra a pak se ukázalo, že v médiích je prostě úplně stejný svinstvo, jako se prostě odehrávalo v Lidicích a prostě to pro mě jako nepochopitelný a nepřijatelný. Jo. Takže na tohle to já si jako nikdy nezvyknu a říkám, pro mě jsou tohle to jakoby srovnatelně špatné věci. No. Mm-hmm. Určitě. To nás dostává k celkově tématu pomoc Ukrajině. Jak velká by podle vás ještě měla být a celkově neklesá? Nebo necítíte nějakou tendenci v Evropském parlamentu se na to spíš vykašlat a už to neřešit, už to je vyřešený, už to je prohraný stejně. Nějakou tu únavu z té války, zvyklost na tu válku, protože v médiích se hodně opakuje, jako že Evropa si na válku zvykla a už je unavená a už jí to nebaví. Tak jak to vnímáte vy? Takhle. Já když se podívám na ty jakoby federální orgány, když to tak řeknu, jo, to znamená Evropský parlament a Evropskou komisi, tak tam je prostě jasná a zjevná většina, která je pro pokračování ty pomoci Ukrajině. Jo, prostě ta většina těch poslanců tak to jako podpoří. Co je jako problém je, že v těch jako v té radě členských států, tak tam se jakoby najdou tak asi řekl bych dva, který mají momentálně jako premiéry, co jsou jako toho názoru, že by to chtěli stopnout. Jasně. A problém je v tom, že v Evropském parlamentu tam se hlasuje, tam prostě se předloží návrh rozpočtu, my zahlasujeme, většina je pro, projde to, hotovo. Na té radě to funguje tak, že tam musí s rozpočtem souhlasit všichni. Takže tam, když do toho jako jeden ten premiér, konkrétně třeba Viktor Orbán, hodí vidle, tak se to prostě jako nestane. A tam jako vnímám, že je to jako problém. A z hlediska jako objemu té pomoci, kterou my jsme jako schopni vyčlenit, nebo který jsme schopni jakoby do toho dát, tak my jsme to Rusko schopni si jako úplně, když to řeknu, namazat na chleba. Jo, prostě Evropa má obrovskou ekonomiku v porovnání s Ruskem. Ta ruská ekonomika z hlediska pohledu HDP byla před válkou něco jako Itálie samotná. Jo. A my máme k tomu ještě navíc vlastně celý ten zbytek, jo, celý Německo, Francii a tak dále. Takže my jsme jako schopni je prostě jako ekonomicky rozmazat úplně jako hned. Problém je v tom, že prostě musíme politicky ty zdroje zmobilizovat a tam říkám, v Evropském parlamentu to není problém, tyhle ty orgány jako parlament a komise fungují, nefunguje, jak říkám, ta rada členských států. Takže já bych se, jako kdybych to jako řekl prakticky, myslím si, že na podpoře Ukrajině se jako vlastně de facto nic nezměnilo. Co my ale potřebujeme jako změnit, aby to jako skutečně fungovalo, je ten systém rozhodování v té radě členských států, protože to, že si Viktor Orbán dupne, není důvod, aby celý kontinent zastavil pomoc Ukrajině. To prostě tak jako nemůže fungovat. To je prostě jako úplně bizární systém. Jo. Mm-hmm. No tak v tom případě by v tom případě Maďarsko nemělo mít právo hlasovat, nebo chcete spíše prosadit nějaké většinové hlasování, že by to prostě, když by se většina států Evropy rozhodla něco udělat, tak by Maďarsko bylo povinné něco udělat, nebo a jak by se to případně vymáhalo, že Maďarsko musí něco, jo? No tak ono to jako funguje tak, že jo. 95% rozhodování Evropské unie je vlastně na základě hlasování takzvanou kvalifikovanou většinou, to znamená souhlasit musí 55% států, který představují 65% obyvatel.
A takhle se rozhoduje v oblastech vnitřního trhu, rybolovu, zemědělství, bankovnictví, všechno, co si vymyslíte. Jo? Jediný dvě výjimky, kde to neplatí, je zahraniční politika a daně. Takže, když chceme udělat zahraničně politické rozhodnutí, že chceme poslat peníze Ukrajině, no tak to nemůžeme udělat, protože prostě tam se rozhoduje jednomyslností a to Maďarsko to může zavetovat. A problém by to nebyl, protože my se tady jako nebavíme o tom, že by to Maďarsko mělo poslat nějaký peníze. My se tady bavíme o tom, že se vezmou peníze z rozpočtu Evropské unie a ty se pošlou Ukrajině. To nejsou peníze z maďarského rozpočtu. Takže prostě, jak říkám, no, jako oni prostě u některých těch jakoby docela klíčových procesů, typicky jakoby vyplácení z evropského rozpočtu, tak oni to můžou zaseknout. No a oni toho zneužívají, no. Oni. Viktor Orbán, jsme přesný. Já si myslím, že kdyby Viktor Orbán řekl, bude to opačně, tak zítra všichni členové Fidesu opakují nahlas, bude to opačně. Prostě jako... Ten člověk tam má v podstatě absolutní moc. Mm-hmm. Teď teda můžeme přejít přímo k tomu Maďarsku, potažmo Slovensku. Mm. To úzce souvisí, bohužel. Vy jste říkal, že v Maďarsku je diktatura. Jo. Já si myslím, že společnou evropskou armádu už jsme dávno měli mít a to prostě z toho důvodu, že ji jako potřebujeme. I když se všechny ty ostatní jako opoziční strany proti Viktoru Orbánovi spojí, proti tomu Fidesu, tak prostě ho stejně nedokážou porazit, protože tak, jak je ten systém nastavený, tak je prostě jako vždycky přejede. Já na to čekám už asi 20 let a furt se to nestalo, tak já čekám, že konečně jako uživatel budu mít možnost to euro jako používat. To, že Rusko nedorostlo do 21. století, to není naše chyba, ale naopak chyba Ruska, Rusko by mělo dorůst do 21. století a rozhodně to není pro nás důvod, abychom se vraceli do 19. Že reálně může být prezidentem Spojených států tím příštím po roce 2025 Donald Trump, který jako o něm všichni víme, že ho v podstatě Rusové platí.